Tak čus lidi, dneska tady mám unboxing svého kompu. Konečně mám pořádnýho kompa, je to super. Před chvilkou jsem dělal vlastně unboxing tady monitoru. Tady mi tady leží. Ten teda já se úplně těším, až to zapnu, až ten zvuk uslyším, jak to jede. Určitě všechny parametry všeho, nebo všechno, co v tom kompu mám, i ten monitor, všechno vám to hodím do popisku, takže si můžete podívat. Vím, že tam určitě bude milion věcí, co byste změnili, co byste si dali jiný do tom kompu. A teda, že za ty peníze se dalo pořídit něco lepšího. Já se přiznám, já se v tom zase tolik nevyznám. Abych si něco složil sám, tak na to fakt nemám. A tak jsem si to nechal prostě složit, nebo nechal jsem si udělat nabídky od několika firm. A prostě každý mi složil nějaký ten počítač. Řekl jsem, že to budu mít na hraní her, na streamování. A chtěl jsem teda, aby to stálo kolem těch 25, stál teda 27 tisíc něco i s monitorem bez Windowsu. Windowsy jsem měl už dřív a to musím naříznout, už se na to těším. Protože já když jsem kupoval noťas, tak jsem tam měl vlastně akci, když jsem si koupil noťas, tak jsem si mohl za 3 kila tomu přikoupit ještě další Windowsy. Jsem si říkal, na co mi budou, já na to prdím. A ten chlap, to nebojí blbej, kup si to, nech si to, jednou si třeba pořídíš prostě počítač nebo něco, můžeš si je tam dát, anebo i kdyby si měl prodat, za 3 kila prostě to je super, ty Windowsy, to si vem. Říkám, no tak jo, tak jsem si je teda koupil, a ještě jsem to udělal, protože teďka jsem dostal tu nabídku, vlastně jsem měl za 30 tisíc toho kompa, byly za 3200, ty Windowsy, co já jsem kupoval za 3 kila, masakr, no tak teď mi teda řekněte, jak to mám vyndat? Pojď ven. Pojď taťkovi. Tady bych rodil svýho kompa. Až jsem se z toho pěkně orosil. No, konečně mám i kompa takhle na tohle. A teďka, to bude bedno jako svině, nevím co s ním udělám. Postavím si bunker, vezmu si všechny ty bedny. Momentíko, to je takhle, tady to má rožky. Já jsem vlastně ani nějak, tohle to tam jde, tohle to tam bude. Já jsem vlastně ani nějak neměl žádný požadavky vlastně na ten komp jako zvláštní, že bych tam chtěl přesně tohle nebo přesně tohle. Pak jsem to nechal docela čistě ani. Oh yeah. Pojď sem. Vypadá parád. Takhle vypadá z vrchu. Já jsem třeba vůbec nevěděl, tady to má trojkový USBčko, tady to je předek, jo, tady je předek. A on to má tady trojkový USBčko, on mi to posílal na fotce. Jakoby ze předu a já jsem říkal, tak mi tady pod mechaniku ještě dejte až trojkový USBčka, ať mám výstupy ze předu, protože jakoby hodně se dělá jenom zádu ty trojkový USBčka. To byl vlastně jediný požadavek, co jsem chtěl. A on, jo, tak to tam vyberem a budete jich tam mít víc, než jich je tam teď. Říkám, co? Jak teď? Já myslím, že tam ani nejsou. Ne, jsou. Oni nejsou jenom z vrchu, tak jsem to takhle měl. Je to takhle nahoře? Dírkovaný, aby to pěkně větralo, ale nevím, mně se to zdá blbý, protože se tam bude hodně prášit, že jo, skrz to, když je to takhle nahoře dírkovaný, ale tak asi vědí, proč to má, jako musí to trochu chladit, co tam je ze spoda, je to tam takhle cinká, jo, tam je nějaká podložka, právě aby to asi nenasávalo prach, nevím, jestli ale dobře vidíte, záru, kouknem se dovnitř. To vám ukážu víc blízka teda ten vnitřek. Doufám, že otvírám dobrou stranu, protože jak se tak znám, tak já jsem takový šuda, že vždycky otevřu tu blbou. Tak.
to si vás vezmu k sobě, aby se vám to pěkně ukázal. Počkejte. Tak. Koukněte, jak to. Nevím, jestli někdo se v tom nějak trochu vyznáte, určitě ano. Takže vám to třeba něco řekne, mě to říká prostě hromada kabelů a nic víc. A je to docela pěkný. Koukám na to, že ty kabely nějak extra nejsou vidět. Jednou jsem měl kompatu, to byl samý kabel všude. Tady koukám SSDčko, to jsem taky vůbec nevěděl, k čemu je. 250 gigový, myslím, že tam je. Větráčky pěkně, ať se točej. No. Tak já vám to ukážu takhle zepředu teda rovnou, když už vás tady mám. Tady jsou ty USBčka, jak jsem říkal. Nebo nejenom USBčka, no tady je všechno. Všelijaký ten si pizony. Tuhle se ani jsem nevěděl, jestli si tam mám dávat mechaniku. Taká mám jí v noťasu, ale ona teda stála pár korun. Tak jsem si ji tam nechal dát. Ale fakt jsem si říkal, že to asi ani nemá cenu. Protože já jsem použil mechaniku asi třikrát za poslední tři roky. A to jenom skrz to, že na jedních jsem si koupil Office. Takže jsem si tam instaloval Office. A druhý bylo, že jsem si koupil GTA 4. Když vycházela, a ta byla taky právě, že na tom. Jak se tam nadává v krabici, no má s tím, tady je ten vršek, jak jsem vám říkal. No tak jo, tak já nevím, co bych vám víc ukázal. Takže vám to tam, tohle bylo asi tak nějak všechno. Jak říká, parametry budete mít tady v popisku, dáme asi i do informací, jakoby o kanálu, jak víte, na čem mám. No a teďka už lepší aspoň mikrofon, protože občas tam v tom tímhle tím chrší nebo chrčí, nebo co to je za pizdovinu, prostě nevím. Nějak mi blbne, teďka toho mám jak dlouho, 2 měsíce, nevím, a nějakou novou kameru ještě k tomu, a jo, a hnedka to je lepší. Zkusíme streamu, se snad nebude tak sekat, vím, že jste říkali, že to je hodně ten stream kvůli internetu. Internet mám dobrý, ten je docela v cajku, ale fakt já jsem to zkoušel třeba jenom na nečisto, bez internetu, a na tom především to prostě sekalo. A přímo mi to psalo, že to procesor nezvládá. Takže skrz to byly takovýhle hnusný ty streamy, nebo hnusný, no, dalo se to, ale nebylo, prostě na ty losy nebylo tak dobře vidět. To by se hnedka mělo zlepšit a určitě budu streamovat víc. Teďka budu hodně streamovat, jestli to tady na tom poběží úplně v cajku, tak budu streamovat třeba 2x týdně. Úplně super. Teďka jdu natočit asi náramky, protože mi přišly taky. Dneska mám nějaký přicházecí den. Tak jo, děkuju za to, že koukáte, koukněte se i na nějaký díly. Přistírání. Strašně moc vám děkuju za to, že na mě koukáte, že prostě se takový, jaký jste skvělý. Teďka tady mám i hromadu dopisů, všel bych asi za 10, co byla pošel masakr, fakt masakr, musím to všechno natočit, vůbec nestíhám. Ale dělám to fakt s radostí. Tak jo, tak zatím. Čau vec, koukám furt někam do blbostí, nevím proč. Čau čau. Ještě jsem zapomněl, mám tady takový menší dodatek nakonec, než jsem se rozloučil, tak jsem si to teďka všimnul, že jsem šulím a že jsem na tohle něco zapomněl. Přišla k tomu ještě krabička do zdroje, kde byly, ukážu vám hned různý prostě ty, jak vám to k tomu chodí, instalační CDčka, všechno by tam mělo být nainstalovaný, říkali mi, že mi to všechno předinstalovali, jo, papírky prostě, knížečky, manuály a takovýhle jenom blbosti, takže tak to mi ještě přišlo. No, celá hustárna. To se mi líbí ten drak, ten je hustý. Fakt hustý. Vy ho nevidíte, co? Jo, ten je můj dráč. Tamní draku. Kabel. Redukce. Na monitor. A tady jsou vlastně od té bedny, kdybych si ho opravdu novou, tak abych tuhle když tak mohl třeba střelit. Tak tady mám ty zbylý šroubky a různý ty blbůzky, co z toho vyndali, aby se tam prostě vešla grafika a takhle. Tak jo, to jsem vám chtěl jenom takhle doprknout nakonec. A je to všechno. Tak znova, děkuji za to, že koukáte a ještě jednou, čau lec.